Určitě my jsme proti těm Švédům jsme se taky snažili na ně vlítnout hned, protože snažili jsme se diktovat tempo. Protože když se podáme tomu jejich tempu, tak víme, že ten hokej s tím má strašně těžký hrát. A tak vlastně to samé jsme chtěli uplatnit i dneska a myslím, že se to z začátku velmi povedlo. Ti Rusáci jsou hodně agresivní, když do nich vlítneme taky, takže byli pak nervózní a to se projevilo taky na hře. Možná byla škoda, že jste třeba po první třetině nevedli 3-0 a šance tam přece jenom byly. Říkali jsme si to v kabině taky, kdyby padlo trošku štěstí, tak to mohlo být i 4-0. S tím proměňováním šancí máme obecně problémy, ale to se doufáme zlepší a budeme vést třeba víc po první třetině. Ten gól na 2-0 a místo toho, aby vás uklidnil, tak nějak jste tam začali chybovat a ta hra se srovnala. Je to tak, měli jsme tam zbytečně, jsme tahli kotouče dozadu do obraného pásma a oni už potom bláznili a napadali nás strašně hodně a potom, když jdou po dvou po vás, jako, takže to je strašně těžké vyvést, takže tam jsme trošku chybovali a ztraceli kotouče a oni se do toho dostávali do tlaku a kvůli toho jsme chybovali. Lehali jste do střel, bojovali, takže po tady té stránce určitě to hodně vás potěší. Jo, to je vlastně taková typická česká hra, my hrajeme vlastně jako tým a snažili jsme se pomoct brankářovi a myslím, že nás taky podržel a zblokovali jsme dost těch střel a to se taky projevilo i na tom výsledku, si myslím. Pak nespokojení můžete být určitě s množstvím vyloučení, bylo jich myslím 10, to je asi hodně. To bylo to strašně hodně, ale rozhodčí trošku někdy přeháněl, zbytečně se unáhlo rozhodnutí, ale to nezměníme, to k tomu patří a těch přesilovek jsme taky neměli zrovna málo, takže jako bylo takové nahoru dolů, ale bylo to hodně a musíme to určitě zmírnit. Nakonec toho bylo drama až do závěrečných sekund. Bylo to drama, no. Báli jsme se o ten výsledek taky, lehali jsme tam po hlavě do těch střel a naštěstí jsme to udrželi tu minutu a půl dokonce, nebo kolik tam bylo 2 minuty přesilovky dokonce a zvládli jsme to naštěstí. Ve Vítkovicích v juniorce ani v Havířově se ti ještě letos nepodařilo skorovat, tak v reprezentaci to konečně vyšlo, tak to určitě taky hodně potěší. Trvalo tam to prokletí pořád, no. Vlastně skoroval jsem naposled Champions League ve Vítkovicích. A v přípravě jenom, ale v sezóně se mi ještě nepoštěstilo a byl jsem rád za to, že to tady padlo konečně a doufám, že to tak bude pokračovat, spadne něco dál ještě. Nebyla to náhodou dokonce první trefa v reprezentaci? A trefil jste se, byla. Byl jsem za to strašně rád, vlastně měl jsem tu rodinu a byl to můj první gól, jak říkáte, takže byl jsem určitě rád za to. První třetině si musel kvůli té tržné ráně, že jo, do šatny předběžně, tak co vlastně s tím? Měl jsem tam 3 stehy vlastně a byl jsem vlastně vyloučený, tak mi se to stalo při tom faulu, dá se říct. A to bylo myslím zrovna jedno z těch unáhledných rozhodnutí, kdy mohl vyloučit, jako souhlasím, možná byl to i faul, neviděl jsem to, podíváme se na to, ale taky jsem dostal vysokou holí a mělo se to určitě pískat taky. 3000 fanoušků na juniorském hokeji, to je určitě vynikající. Chci poděkovat za celý tým a bylo to určitě super atmosféra, táhli nás dopředu a myslím, že pro všechny kluky to byla motivace tady prostě do těch střel lehadají a zvítězí. Jako. Super, díky moc. Jo.